Čus Marce, já vás vítám u nového videa. A dnešní video bude takový jako o přeměně opět tady dílny, aby to tady bylo hezčí, aby se tady líp pracovalo. A jak už jsem říkal předtím, když jsme tady dělali to osvětlení, tak že bych chtěl udělat podlahu. Takže v dnešním teda díle se budeme věnovat přeměně dílny a co se týká podlahy. Já už jsem si něco málo teda tady udělal. Je tady i ozvěna, jak jsem všechno vystěhoval de facto, jenom tady zůstalo tamhle ten můj pracovní ten koutek, tak ten tam prostě nechám a objedu to okolo. To jako vystěhovávat nebudu, zase už to nemám pořádně kam dát. Tamhle jsem si zkoušel nějaký věci, jak to vůbec funguje. Jako nejsem žádný profík jo, v tomhle tom, takže opravdu dělám to, co jsem se dočet, co mi bylo porazeno. A já jsem celou tu podlahu se snažil odmastit, protože samozřejmě tady, jak tady prostě funguje s autama, tak prostě nějaká masnota tady prostě je. A snažil jsem se to co nejvíc jako úplně vyčistit. A to jsem teda odmašťoval, tak snad to bude OK. A byl jsem tady z toho slušně najetej, protože jsem to dělal ředidlem, že jo. Měl jsem hezký pátek. Prostě základ je si to udělat hezký. A potom jsem teda dal penetraci hloubkovou, jo. A takže to mám všechno jako připravený. Samozřejmě předtím, ještě než jsem dělal tu penetraci, tak jsem to celý vysál. A něco málo jsem tady jo, zbrousil, nejdřív zabetonoval, potom zbrousil, takže to tady je hotový, tak snad se to nebude úplně nikde drolit a já doufám, že se to na to chytí. Přemýšlím, že to ještě jednou jako vyluxuju. Snad se to jako chytí nejvíc, masnota prostě, samozřejmě tady jak byl hever, tak tady prostě tomu se člověk neubrání nějaký volej, tohle všechno, takže to tady prošlo. A barva by měla být zhruba nějaká takováhle, tohle je jenom zkušební, jako nátěr, co jsem tady dělal, protože tady jsem zjistil, že bez té penetrace jsem to, jak jsem to tady stříkal, tu zeď, tak jsem to tady roztahal celý a ono to bylo jakoby mastný, jo, prostě celý. Takže jsem zvědavý, co to vůbec udělá teď, když je to přetřený celý tou penetrací, a, tak snad se to na to chytne, nebude to dělat žádný brikule. No, takže ještě jsem vůbec neřekl teda, co jsem budu dávat, je to epoxidový dvousložkový nátěr. No a na to přijde nějaká polyreutanová, neumím to ani říct, vrstva, aby to bylo hezky jakoby vytvrzelý právě kvůli olejům a nějakým třeba kapalinám, jako je benzín, jo, nafta a tak, aby to prostě odolávalo. Takže to udělám tady a snad to půjde jako bez problému. A potom bych už konečně jsem chtěl vyšvihnout buď tady, nebo tady, to ještě nevím, to logo, jo. Aby to tady prostě bylo celý hezký. No a ještě pak nějaký dodělávky, takže to by mělo být tady, takhle někde. No, tak se do toho pustíme, já si rozmíchám barvu, na to zerové, jak to dopadne. Takže kluci, možná i holky, musím teda říct, že je to neskutečná jízda, musel jsem si vzít tady masku, protože ono to docela píše, jako. Měl jsem tady otevřený dveře, všechno,
a stejně to je těžký smrad a těžká sjízdička takhle při neděli. Myslím si, že budu mít krásný nedělní večer, snad vám stihnu dát online video, protože možná na to zapomenu, nevím, zítra si třeba nebudu pamatovat, jak jsem to tady udělal. Každopádně mám vytřeno tohle, tady jsem si nechal cestu a fuj, to je fakt smrad bez té masky. Cestu tamhle ke světlům, jo. Někde jsou nějaký flíčky, nevadí, tohle je první vrstva a snad ta druhá to zachrání. Tamhle třeba jde vidět prostě brzdovka, jo, si myslím, že to je. No, tady prostě jak se měnil volej, tak jak byl hever, tak samozřejmě tam nějaký flíčky taky jsou, tomu člověk nezabrání. Já jsem tu první, co jsem sdělal tu plechovku, tak to bylo vlastně tadyhle na to, co byl hever de facto. Potom jsem si to víc nařadil a ono to šlo i líp s tím, jo. Takhle to do toho, protože to jakoby ten beton jakoby sákne, nebo já nevím, jak bych to popsal. A uvidíme, co s tím udělá ta druhá vrstva a potom ještě na to je polyreutanová vrstva a bude to snad v pohodě. No. Támhle třeba, tam je takovej flek a to už tam je od začátku, tam je prostě nějaký asfalt nebo co to je. No. Takže já si myslím, že to bude dobrý, takhle prostě to vypadá, jakože tady bude i světlo. Konečně teda trošku víc, než tady bylo, bude to takový kultivovanější tady. Takže já se jdu ještě dosjet a jdu to dotřít, tadyhle tu, ještě tu vrstvičku, tu cestičku a jedu domů, jako, protože tady se, nevím, možná za chvíli tady uvidím nějaký draky nebo něco. A každopádně je to fakt jako dobrý. I'm in the Billies, Tony don't miss me, ballin' like Houston, ay, feeling like Whitney. I need a bag, bruh, send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding the road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwing a fastball. Just too quick for it, peeling off like the whip orange. Seen the effort, it's piss poor. I got too much, I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stabbing, I'm 10'2". Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip, got old problems with a friend's new. Yeah, I'm in the big leagues, told her don't miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh. Party. Máme tady teda neskutečnou ozvěnu, ale to už asi trvá díl, protože tady opravdu nic není, je to tady čerstvě vytřený. Skne mi to tady 2 dny, já jsem dal ve finále 3 vrstvy toho nátěru, protože ten třetí jsem dával z toho, aby se mi to sjednotilo, protože samozřejmě někde jsem to rozmíchal víc, někde míň, nevím. A jsou tady lehký kocouři, ale to mě asi neštve. Já vám to hnedka ukážu. Tadyhle já nevím, jestli to bude vidět, jo. Tady je vidět to světlý místo. Takže místama tady prostě jsou, jak jsem jel takhle. I když jsem to přetíral, tak prostě to tady je. Bohužel tomu se neubráním, prostě zase, kdyby to bylo úplně jako to, tak je to moc profi. Ale hlavní je, že je to takhle světlý. A ku podivu, tadyhle se mi to povedlo jako docela dost jednoty, tam to bylo vidět hodně, takže na to jsem se soustředil, ale tady v těch místech prostě se mi to nepovedlo. Ale já si stejně myslím, že když já tady budu něco dělat, tak samozřejmě se to ošoupe, zašpiní se to a tolik vidět to nepůjde. Jo. Budu muset opravit tadyhle ty věci, co jsem tady samozřejmě na zdi, jsem se někde trefil a tohle. Tady na těch skřínkách dole, tak to přetřu normálně matovkou, ono by to stejně chtělo přetřít, takže to jsem úplně neřešil. Ale co teda teďko přijde? Schlo mi to tady 2 dny, ten epoxy. Teď by na to měla přijít vrstva, jakoby lak, a to je nějaký prostě polyreutan, prostě nějaká lesklá vrstva, která by to měla úplně vytvrdit. Je to tohle z toho. Já vám když tak nechám potom odkazy dole. Mám tady takovýhle tvrdidla, jo, na to přímo. Takže tohle by se mělo vlastně vylejt všechno do tohohle a tím bych měl tady udělat slabou vrstvičku toho polyreutanu a ten potom by měl schnout třeba nějaký týden, jo. Takže jsem na to zvědavý, ono teďko se ochladilo zase. Podivu a jsem zvědavý, jak to,
jak to teda bude trvat dlouho, než to vyschne. Já si myslím, že pochozí to bude třeba do 2 dnů, ale tím, aby tam bylo auto, aby se mohlo tady vytáčet a tohle, tak to bude trvat trošku díl. Ale tím, že venku je tak, jak je, tak mě to úplně neštve, že to bude trvat takhle delší dobu. No a já teda jsem si tady vzal takovýhle návleky, abych si tady nenašlapal, že jo. Protože samozřejmě, jak je to světlý, tak odvedle tam je špína a no, když by sem šel člověk zvenku, tak by se jí našlapal a no, budem to rozmíchat, já jsem zvědavej, jak mi to vyjde. Já doufám, že s tím nebude nějaký problém a no, budem to natřít. Dneska bych chtěl teda tohle z toho stihnout se. Tady jdou třeba vidět krásně ty kocouři, no. Tady to jde krásně vidět. Ale hod, člověk s tím nic neudělá, dělal jsem to poprvé jako v životě, jsem takhle natíral, takže já si myslím, že je to furt lepší, než to bylo. A hod, tady prostě budou takovýhle nějaký věci. Já ještě jsem si pohrával s myšlenkou, že bych tam potom něco třeba nalepil a tak, jako když to bude lesklý, že jo. Takže uvidíme, jak to bude vypadat potom jako celek. A pak bychom si tady švihli ještě to logo, který už tady chci udělat hrozně dlouho. Takže, jak jsem říkal, jdeme si to rozmíchat a jdeme válečkovat. Máme to hotový, já jsem dával včera ještě druhou vrstvu a vyschlo to, už je to jako pochozí, autem jsem ještě třeba taky jako 5 dní nepojedu, ale víceméně jako to začíná teda vypadat, no, tady, tak je tady daleko víc světla od toho spodku, což se mi líbí. Tady jsou ale nějaký nedostatky prostě tady jsou, koukám jako, ale tomu se člověk prostě jako nevyto, no. Jako nevyvaruje, jo. Já jsem stejně asi dám ještě nějaký kartony, aby jsme vyloženě nechodili potom. A úkol dnešní je sem nastěhovat nějaký věci a vyšvihnout tady logo, jo. To jsem si vzal projektor, takže to tady potom zhasneme. Projektorem to nasvítíme, obkreslíme to a vymalujeme to. Bude to taková ruční práce. No a to je asi pro dnešek teda jako tak nějak úkol, jako co tady chceme udělat. Samozřejmě paní mi s tím tady pomůže, jo, takhle se kamerou, jak jako tak dlouhou ruku nemám, že jo. A teda to, no, pustíme se do toho, jako já jsem rád, že to tady takhle drží a je to opravdu pěkný. Já jsem teda se bál toho, aby tady nebyly fleky, protože tady byly i někde jako kocouři, jak to byl ten první nátěr tím epoxidem, jak to bylo matný, tak tady byly někde kocouři. Sem tam to jako vidím, jak se to rozsvítilo, ale ten lesk to jako hodně schoval, protože já kdybych ještě nařadil tu vrchní vrstvu ředidlem, tak ona jakoby zmatovatí, takže to jsem nechtěl, já jsem chtěl, aby to bylo lesklý, aby to šlo potom dobře z toho stírat. A tahle vrchní vrstva, nevím, jestli jsem to už říkal, tak ta je i proti olejům odolná a mělo by to vydržet jako gumu a takovýhle věci, jako ty přípravky čistící a tohle, protože já bych tady chtěl jako začít tak nějak jako častěji čistit, samozřejmě už to tady i na to je uspůsobený trochu, aby to vypadalo, aby to vyloženě bylo jako v čistotě tady a nebylo to takový na té špinavé zemi a tak už si myslím, že to tady trošku i začíná vypadat. No, takže bolí tě ruce, viď, určitě, no, je to těžký
Tak já to dám tady na timelapse a pustíme se teda do práce, no. Takže my jsme si to tady takhle připravili. Trošku improvizujem a tady máme z projektoru, jak to bude vypadat. A podle toho to uděláme, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Dáňa tamhle telefonuje, ale myslím si, že jsme si to tady zařídili dobře. Takže my máme z části hotovo, nastěhováno. Trošku jsme to tady zabydleli. Začneme asi tamhle odsaď. Natřel jsem si tadyhle ty barely, co jsem říznul, no to jsou 60 od voleje, tak jsem si z toho udělal koše, to už jsem tady předtím měl, ale oni byli barevný, takže jsem je nahulákal prostě na černou matnou. Myslím si, že to je úplně takový jako krásný industriální touch tady, jo. Takže, co je? No a tady klasicky topení, to nic. Tady obytná zóna, chillovací, gaučík, křesla sem dávat nebudu, tohle to vyloženě stačí, když někdo přijde, tak si sem sedne a víc tady nepotřebuju mít jako okolo nějaký křesla, tohle to. Stůl, ten jsem taky natíral, to už je delší dobu, plácnul jsem sem logo, a tím to pro mě končí, nepotřebuji víc. Možná potom časem tamhle nahoře, jak je jeden ten rotiform, tak možná z toho udělám stolek, nebo doma mám ještě kolo z 911, tak možná nechám zase nebo no, já bych si ho radši zanechal jako doma, ale tady je, jako není úplně jako pro, takže uvidím, možná to přesunu sem. To je jako jo, uvidíme časem. Vypadalo by to tady zase hezky, jako si myslím. Takže možná spíš zanechám doma tu 911 tady, anebo to prohodím a nechám udělat ještě jedno kolo, normálně sklo nechám vykroužit a přenesu to sem. Tady je jako nějaký merch, to ještě musím poupravit, takže to tady bude. Nevím sice k čemu, ale prostě potom, když bychom někam jeli, tak bych to třeba sebou vzal, uvidím. Tady jsem si upravil tadyhle ten vozejk, na který jsem měl předtím, jsem měl normálně naházený bordel. Tady jsem si hodil toho Goliáše dolů, že si to vytáhnu, ale to ještě taky asi předělám. A hodil jsem si sem normálně takovýhle vystýlky, protože tam byly takový ty měkký, tak jsem si normálně vystřihal ten koberec, vyřezal spíš teda normálně zátěžák černej, mrsknul jsem to na to a tenhle ten budu používat, když budu leštit, tak si sem hodím leštičku nahoru, pasty a tak, takže je takový stabilní, takže to si nechám tady lens na to. Tady je teďko taková lehká novinka, to ještě pojedu teďko, abych si tam nakoupil tadyhle ty boxy, já nevím, to jsou nějaký euroboxy, nebo co to je, mají to normálně, tuším někde v Obi, nebo kde jsem to kupoval, Baumax Obi, takže tam ještě sjedu, koupím si ty víčka, je to dobrý takhle na organizaci, já jsem si vyřezal ještě na plotru ty, takhle, abych věděl, kde co je. Takže to jsem si udělal tady, potom je dám ještě nahoru, že si to vyloženě všechno rozstřídím, protože tady mám plno vosků.
potom na introš věci od Korloku a takhle, a tím, že jsem to úplně často nepoužíval, ne furt zatím teda, tak se tady na to naprášilo a to mi docela vadí, takže jsem takhle všechno otřel a hodím si to do tohohle z toho s tím deklem a nemělo by se na to prášit. Takže to udělám, tady to zůstalo stejný. No, tady dál jenom to musím natřít, tady udělám takový závěs, aby tady nebyl vidět ten bordel, aby to bylo takový jako čistý všechno. A co můžu doporučit ještě tadyhle, když už jsme tady, tyhle ty gumové podložky, taky to mají někde tadyhle z Oby, Baumax a tadyhle ty. A je to dobrý třeba, když čistíte židle, že si to hodíte na to, nepoškrábete si tu zem a zároveň i ty sedačky, třeba když mají nějaký dorazy nebo tohle, tak tohle je fakt dobrý jako. No, tady další koš, tady nic. Tohle to teda ještě tu ledničku od toho Red Bullu to asi potáhnu ještě do černého matu, protože tady to mi vadí, jak to tady jako je jediný stříbrný. Takže to ještě asi upravím, takže to právě potáhnu na mé vrapovkou a možná tady udělám nějaký nápis jenom z takového toho z té folie, takže to nechám takhle a přesunu to nejspíš tamhle. I když zase tam je topení, tam bych to musel nějak vymyslet, nevím, uvidím, ještě to vymyslím. A tady samozřejmě paní se činila, že jo, vyšvihla tady logo, který se ještě teda bude muset doladit, ještě takový final touch, protože ono to úplně jako nekreje, ta barva, jak jsem si myslel, takže budem to muset udělat dvakrát nějaký ty, tady dodělat nějaký věci, ale myslím si, hele, tady ti to jako na tu zeď, dvakrát jako jo. Kápnul jednou, jako jsem myslel. No a tady to zůstane, tady máme Hasbyho, jo, takhle. No a ten možná tamhle půjde někam nahoru, nevím. No a tady vlastně to zůstane volný, tady asi bude stát vždycky jedno auto. Tady časem potom bude hever, určitě se mě budete ptát, kde je tam ten hever, tak ten jsem vracel, já jsem ho měl půjčenej. A musím teda došetřit penízky teda na novej hever, jo. Takže zatím tady budu prostě heverovat klasicky, jako každý garážník. A no, všechno má svůj čas, no. Takže tohle by bylo asi všechno pro tohle video. Změnilo se to tady neskutečně teda od té první chvíle, já jsem si říkal, se mi tak vybavilo, jak to tady bylo všechno bílý, bolej tě ruce, jo, tak ještě chvilku. Takže bylo to tady bílý celý, takže se to změnilo jak ta podlaha, tak i ten strop a hlavně ty světla udělaly neskutečně moc, takže všechno na tu barvu, na světla, koho by to zajímalo, je to taková přeměna dílny jako úplně, že jsem si říkal, že bychom z toho udělali jeden jako díl. Tak vám to všechno odlinkuju dolů, to, co tady mám, tak co jsem použil. Mělo by to všechno fungovat, světla fungují prostě brutálně dobře a je to fakt jako úplně next level s tou podlahou teďko, jako úplně to už je taková dílna, kterou jsem si vždycky jako vysníval a jsem rád, že teda se to posunulo takhle, že jsme to tady mohli takhle vymyslet. No. Takže děkuju a budete to mít dole pod videem. Děkuju paní, že tady vyšvihla takovéhle logo. Jo. A no, příště budeme pokračovat s něčím jiným. Budeme zase dělat kouteček vedle, ale to si nechám zase na příště. A no, máte se na co těšit. Takže mějte se hezky, ahojky a vidíme se příští týden.